Michaeli, dnes Slavia prožila infarktový závěr. Nakonec z dnešního derby berete bod. Asi ho podle průběhu utkání musíte brát a musíte být spokojení. Asi jo, tak dostali jsme se do problému, že jsme vlastně si nechali dát celkem hloupý gól a pak jsme to zase honili zbytečně a naštěstí to tam padlo. Myslím si, že penalta asi jasná, co jsem viděl já z hřiště. Škoda, že tam v poslední minutě otočili roh, z toho jsme mohli zase zvítězit, ale na druhou stranu bod bereme, Sparta dneska hrála dobře se nás připravila, ale jo, asi bod bereme kvůli tomu, že jsme prohrávali. Naopak o Slavě to nebyl úplně ideální výkon, byla tam třeba i nervozita, která vám svazovala nohy? To bych, jako tak určitě nervozita, je to derby, nervozita tam určitě malá nějaká byla, ale nesváděl bych to na nervozitu, my jsme v první půli hráli špatně, nezbírali jsme vůbec odražený míče a druhý půli se to zlepšilo, už jsme začali hrát po zemi a chtěli jsme hledat Škodíka, což druhou půli se nám dařilo, ale bohužel jsme zase ty odražený míče nějakým způsobem neměli a nedostávali jsme se tak do koncovky jako v minulých zápasech. Kulminoval z toho gól Sparty na 0-1, kde tam byla chyba vaší defenzivě? Tak jestli si to dobře pamatuju, nechci teďka něco tady plácnout, ale myslím, že tam zase odražený balon sebrala Sparta. Dostali to tam nějakým způsobem do strany a vlastně pod Simonem Delim, který šel do skuzu, tam šel centr a na zadní tyči to pro Spartu krásně zavřel Kadlec a ten to už uklidil, pro něj to bylo jednoduché. No. Vy jste se po dnešním zápase, kdybyste vyhráli, mohli dostat zpátky do čela tabulky, nestalo se, může to být pro vás nějaká komplikace, nebo co to s vámi může udělat? Tak komplikace bych neřekl, samozřejmě před zápasem, všichni jsme věděli, že Plzeň včera ztratila, chtěli jsme jít na první místo, chtěli jsme vyhrát derby, všichni jsme si na to věřili, bohužel to nevyšlo, ale je dalších, myslím, 8 zápasů na to, aby jsme se na to první místo dotáhli. Na jednu stranu Plzeň nám neutekla a na druhou stranu jsme tam mohli být už dneska. No.